Tak, já tady zdravím všechny příznivce houbařů. Tentokrát jsme opět v Tise, ale dneska nejdu sám. Jestli můžu použít Milana do videa, mýho kamaráda, mýho senseje, mýho kolegu. Takže projdeme si trošku jinou trasu, než jsem byl minulý týden já. Jo, takže jsem zvědavý, co najdeme. No a tady společně s mým sensejem, vynikajícím to zálesákem a houbařem. Doufám. Teda takhle, abyste uvedli věc na pravou míru. Zkušenější houbař jsem tady mezi náma já. Až na to, že ty huby překračuješ. Ale co se týče toho zálesářství a hlavně v kuchyni, tam jako tady kamarádovi nesahám ani pokotníky. A něco si už uvařil. No co, tak možná podklad k tomu, k risotu. Maximálně podklad. Vlastně celý risotto. Teď já na to jenom koukal posledně, když jsme vařili. Už jsem několikrát tady Milanovi říkal, ať zkusí nějakou soutěž nebo reality show někde tadyhle v... Prostřeno, že jo? Prostřeno, protože na to má. Takový talent prostě musí vidět. Milan je skromnej, jemu nepotřebuje by vidět. Ale já zase říkám, člověk s takovým talentem by měl být vidět. Jejda. No konec konců, když říkal, že jsi věděl, jaký soutěž už byl. Jo, byl? Jak se tenkrát jmenovalo? Počkej, já si na to vzpomínám. Vaří celá. Jak se natáčelo v tom? Na Borech. Jak jsi tam byl za hvězdu? Tak to jo. Ještě si říkal, že to je tvoje nejšťastnější období v životě. Já si teď dělám zvíral na srandu, to bych si nedovolil. Nic, my jsme trošku odbočili. Tohle je houbařský video a nebudeme tady pojednávat o tom, co se o gastronomii. Tak. Jak se tomu říká? Vojí to té gastronomie. Gastroskopie. Gastronomie. Vyšší dívčí gastronomie. Vyšší, jo, to se pojedná o jde. My tady pojednáváme o mykologii, houbaření. Tak. To je to gro a to je to, proč tady vlastně jsme. Tak. Je to tak? Tak, do skecání a budeme se teda podívat, co vlastně najdeme. Tak. Zatím toho máme, ne úplně hodně. Máme plno. Takže uvidíme, co najdem. Vem to trošku jinou trasu, než jsem šel já. Malinko, co tady jako právě Milan má, takhle jako svoji trasu, svůj úsek, tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí. Tak. Co říkáš? Budeme mít štěstí? Houbám zdar. A chci jdem do toho pustit, no. Naše premiérová houba, našel mi právě Milan. Podívejme se na toho hřiba hnědýho. Vědecky, víš, co je vědecky tato houba, jaký má vědecký název? Boletus badius. Až tak. No, stačí, když ho překročíš. No hele, málem se mi to povedlo, člověče, vidíš ho? No vidím ho. Vidíš a ho? Podívej se o kus dál. Tam je další! No jasně, ale tady? Když tady přece nic nebejvávalo. What the fuck, man? Tady v tomhletom jehličí mezi modříny. Divné. Vyrostla malá jedlička. V lese mezi modříny. Zelená byla celička. Od jara do zimy. No to přijal přece dědek Mrazík, ne? Jo. No tak si to. Viděl jsi tu pohádku někdy, ne? Někdy jo. To je nějaká mongolská nebo ruská? Určitě mongolská. Mongolská. No tak jdeme sebrat, OK. Sebereme je, dáme sabi ráj. Tam toho ti teda dám, že to jsi našel ty, ale čeče, ten má ale měkkou nohu. Tady narazíme ještě na hub, hele. Myslíš? To vidím. Opravdu. Najdeme i tady. No to je, hele, čeče, ty asi máš pravdu, čeče. Jejte se na něj. No tak já si teda nechám, tak děkuji ti, no, sensei, mistře. No, ty budou dobrý, ty budou čerstvý. Minimálně ten jeden. No tak jdeme dál, uvidíme, co bude dál. Mám ale radost, tu mám radost. No, my jsme tady našli místečko krásných klousků sličných. Vědecký název Suilus gravilei. Je jich tady pár. Pár je skutečně malinkých, ty tu asi nechám. Tyhle ty pidi klousky. Vidíte, tady a tadyhle, takže já si nich pár takhle vemu, to zase rozostřilo, no, tak tyhle ty, pár jich tady takhle vemu, jo, to jsou taky vynikající houbičky, posledně jsem toho jednoho nevzal, dneska si tohle to beru, nebo nějaký takový ty větší, no, tak jo, tak podívejte se na ně, tady na ty sličňáčky, podívejte se takhle u cesty, jo, takhle cestička. No a u ní, a ještě i tamhle, pojďte se na to podívat, já budu fakt jenom u cesty, no tak, to stačí tady si jenom nabrat a jít domů. Podívejte se na ně, já se to tady pozbírám, některý, už pak ani nemusím do těch mých smrčin, kde jsem nacházel praváky, těch mám dost, tak si třeba můžeme dát i jiný houby. Podívejte se, to je kobercovitý růst klousků sličných.
pomalu, teda no, kobercovi, možná přehnal s tím kobercovitým, ale podívejte se na to, jaký nádherný kousky tady máme. To si fakt můžeme vybírat. Samozřejmě všechny ne, tady sbírat nebudeme, ty malinký necháme, ale to je nádhera. Já si ještě něco nafotím, super. Tak jdem dál. Takže dílčí úspěchy. Takže Milan, ty kozáci jsou teda fakt kokolů usustí, ty se ti povedli. A říkáš, tam kde jsou, tam je spousta lidí. No. Není dobrý. No a já jsem si tady trošku zaklouskoval, to jsme už natočili. Jsi flér, Milane, jsi flér, to jsem si nemyslel, že jsi takový houbař. Já čekal, že budeš jako parazitovat na mě. Dobrý, tak to je super. Tak něco máme. Něco máme. Takže říkáš tady ty smrčky. No, no takhle. A takhle tamhle, no výborně. No tak jdeme dál, uvidíme, co se najde dál. Jdeme takhle. Kudy? Takhle. Tady tím směrem, pak dáme dolů. Jo. A tam většinou bejvaj. Bejvaj. Dobrý, tak se do toho nepustit. Máme cestu jasnou. Máme cestu jasnou, jdem pokračovat. Jo, mluvil si, a co? Mám kozáčka. Co? Ježiš, ten nádherný. Jak kapucínek, ty. Podívej, vidíš, jak vypadá? Řekni, jak vypadá. Já to tady nebudu interpretovat na veřejnosti. Krásnej. Hele, tady budou, Milane. Lesinum scabrum, vědecký název pro tohoto kozáka březovýho. Lesinum scabrum, nádherný. Tak ten se poved, takže uvidíme, zdali tady ještě bude některý další. Já bych jako docela i křemenáč rád. No tak uvidíme. Ještě si ho takhle vyfotíme, OK. Takže našel jsi tady v těch řízkách, Milane, nějakýho pravýho řípka? Ne. Fakt ne, jo? No to není možný. Já tady vidím, tady dokonce tři vidím, hele, na tom úseku. Jeden malinký, toho tu nechám. Pak takový ten menší, ale toho beru. Jo. Ale čeče, víš, je škoda, že z těch čtyřech pravých řibů, tam je ten krásný, ale já nacházím zásadně jenom toho smrkovýho. Třeba, jak jsou ty další tři, to znamená bronzovej, borovej a dubovej, tak z toho jsem kdysi před lety našel pouze dubovýho. No, hřib bronzový, ten pochybuju, že vůbec existuje. Toho jsem akorát viděl v atlasech. A borovýho mi poslala kamarádka loni z Vysočiny. Jo. A dubovýho, to víš, kdy jsem našel, to ti řeknu přesně. Dubáka. To jsem našel, čekaj, aby to bylo přesně na den. Bylo to 25. června, 10 hodin 5 minut dopoledne, kolem roku 1988. Takže vem si, kolik už to je let, když jsem naposledy našel hřiba dubovýho. Neboli boletus reticulatus. Já mu říkám reticulín, protože se jmenuje boletus reticulatus. A tady je další smrkáč. Já ti to vracím z toho Tašova. Pamatuješ na to? Jak jsem tam chodil? Hrgot polezlen. Ježiš, to je takovýhle kyjovitý třeň. Nebo kyjovitá noha, ale ten je krásný. No takže dneska, a tam je další, hele čověče. Tak pojď ještě sem. Oni jsou zalezlí v tom jehličí, víš? Musíš tam čumět. A tam je další. Ty, kudy jsi chodil? Milane. No tady je další. Tady je další. Vždyť jsem ale šel tady tudy. A tady je další, když jsi to úplně přešel. Já z toho umřu, ty. Já se zamlžu. No tak neměj tu roušku na sobě. Hele. Ten Milan, ten mě baví. A já to takhle měl obráceně, když jsi v Malečově nad Ústím. Já jsem chodil jak strážník lesa a Milan za mnou sbíral pravý hřiby. Takže tuhle tu frustraci, kterou teď prožívá momentálně Milan, velice dobře já znám. Ještě seš tady, Milan, ještě si neutek? Ještě si neutek?
asi z toho dělám srandu, ne, já to půjdu zatím očistit. Já mu nějakého dám, tadyhle ten malinký to tady nechám, no. Tak já jsem takový pavouk, já vím, no, ale jdeme dál radši. Takže další pasáž, už se to rozjíždí, takže v košíku už mám pár krásných hřibů. Milan mi tvrdí, že má v košíku samý holubinky, hadovky a pestřce. Nevím, kde to tady nazbíral, ale tak jako každý vidí něco jiného. Takže... Milane, a co budeš s těma hadovkama dělat? Fakt jo. Hadovku ve smaženici, jo. Jsem ještě v životě neviděl, ty. No, teď ta prej maximálně dobrá, když je ještě v tom vajíčku, když ještě jakoby nevy... Tak. No. Já nevím, jak tu tady nadamu. Je po žížalách. Ono se to nedá ani... Prostě to. To se nedá sebrat. Jo! Jo, hovado tady mi vletělo. Nebo to byla sršeň. Já jsem se tak lek. No to je nádhera. Takže další 4. No a tady už to jede pomaloučku. No tak to je super, to mám radost. No ty smrčiny, to je, ty jedou letos. Ty jedou. No. Tak. A když si dáme další takovou malou scenérii houbařskou, no to je nádhera. Já jsem to zapomínal zahrabávat, to bych měl. To bych měl zahrabávat, to jedlo. Já to vždycky zapomenu takhle. No to já už mám normálně deja vu z toho pondělka. To je deja vu, který já momentálně prožívám. To znamená tadyhle další 2. Pojďme si je na toho, tamhle toho, no. Ale jo, ten bude dobrý, jo, utrhnu. Tady dostanu facku od tyhle ty větve. Vidíte to? A tamhle ještě pod tím... Já jsem zase to hekání, já jsem zapomněl. Jenom v tom videu si tam pár lidí stěžovalo, že hekám, když se vlastně sehnu. No jenom, že ono nehekejte, no, když si ho seberete. No, tak já jsem to tam zapomněl. Aha, já to tam čekejte. Já musím se zahrabat, ale tam nedrát takhle zbytečně. Jo, takhle se to má správně. Tak, Milan ten někam už asi utek. Nevím kam šel, ale no taky sbírá. No tak se jdeme očistit, jsou zdraví, to je vidět. Tak tohle je paráda zatím. Super. No tady koukám, máme pár muchomůrek. Společně z hřiby, to jsou, jestli ta citronová? Je to Amanita citrina? Nebo úplně, no. Pak je ještě jedna, ta žlutá, ale ta už nevím, jak se jmenuje. Máme tady i hřiby. Tak se na ně pojďme podívat. Krásný, a tamhle další, ta žlutá muchomůrka, nevím přesně. Tady je, ano, to je malinký, toho tu nechám. Vidíte ho, tadyhle toho, tady tento, tady nechám. A pak jsem tady ještě zahlít jednoho, u té muchomůrky, ale nevím už. Tadyhle, nebo to je. Ne, to je taky ona, ta muchomůrka, vidíte ji? Nebo to je hřib, já teď nevím úplně. Co to? Ne, to je hříbek. Tak pojď. Ale tyhle ty muchomůrky, může mi schválně doříct, co to je zač. No. Tohle je edulis, to je jasný. Tam to je nějaká amanita, ale nevím jaká, asi citína, nebo... Nějaká, úplně nevím, no. Zelená, to ne, to... Tam kolik smrti tam chybí. No, tak jdeme dál. Tak jak jsi na tom, Milane, s pravýma hřibama? Jak jsi na tom s pravýma hříbkama? Jak jsi na tom s pravýma hříbkama? To nechám. No, vidíš, to jsem chtěl slyšet. Ne, že nebudeš mít nic. Dokud jich nebudeš mít aspoň 30, tak nepůjdeš z lesa. Je, tady jsou... Já zkusím vzít jenom tohle. No a tenhle ten cepovec, ten je nádherný.
Pojďme si ho, no tady je, hele. To je luxusní Boletus Edulis. A tamhle ještě další, no si taky vemu. Já to takhle zkusím zase zahrabat zpátky ty díry. Tak, no to říkáte. Je, to je ale skutečně brilantní. No to je nádhera. No to je Edulis jak kráva, to je to fakt jenom se vybuchná nějaká elektrárna, to není možný, takovýhle druhý Černobyl nějaký. No skutečně jede to, je to super, no tak jo. Mnou se, no, ale tahle ta Amanita muscaria, ta je teda, když si takhle na ní dám ruku, to je, vidíš to? Ty jo. Muchomurka červená, to je nádherná dekorace lesa. Nechápu, jak občas vidím, že do ní někdo kope. To by se mě kopnul do toho dotyčního. Amanita muscaria, vědecký název pro muchomurku červenou. Nádher. No taky vem, to je výborná. Tady je ještě vedle ní hnědák, ale to tady nechám. No dobrý, a tady ta muchomurka, ta jako, to jsem musel. To je jak z mrazíku, to je jak z pohádky. Tak jo. Tak pojďte se, milí houbaři, podívat na ty nádherný hnědáky. Tadyhle je... No to je nádhera. Jeden. Druhý. Třetí. Tam čtvrtý a pátý. I to je, to je, to je prostě paráda. Tenhle ten je úplně brutální. Jo. No takže i hřiby hnědý si nazbíráme. Skvělý. No ten ale vážně stojí za to. No ten nádherný hříbek. Tam uděláme i ten unboxing. Jak si ho jako seberem. Toho krásného smrkového hřiba. No to je ale. Ježiš, tohle to prostě to zažíváte. Neskutečný křeče. No to je. Tak co Milane, jak jsi na tom? Jak jsi na tom? Ježišmarja. Ale no. Tak jo. Vidíte to sami ty emoce. Ať už takový neumakový. Tak, myslím, že to houbaření můžeme ukončit. No. Podíváme se, co jsme našli. Není to vůbec špatný. Milan má taky krásný hřiby, klousky. A já tak nějak taky. Tak. No. My to dáme tady to cestu směrem k Tisí, k městu. A autobusem zpátky do Ústí. No. Tak co, jak se ti to líbilo? Krásná procházka. Dobrý terén. Dobrý terén, viď? Výborně jsi mi vrátil, Tašo. To byla ta odplata, to jsem měl v plánu. Ti to oplatit. Tentokrát jsem překračoval. Já byl ten, který sbíral. No tak jo. Takže ještě s pohledem na tuto krásnou tiskou přírodu, loučím se s vámi, milí houbaři, a zase někdy společně tady se Sensejem. Příště. Ahoj.